Návštěva míru milovného parku s klokany a hlavně koalami. Jsou to rostomilí chlupáčci a i když jsme je viděli ve volné přírodě, kdo by odolal možnosti si pochovat koalu a krmit klokana? Mám pocit, že jsem si to užívala víc než ten prcek, co byl s námi. Všude v té malé zoo pobíhaly velké ještěrky, zubaté, krásně ošklivé potvůrky. Bohužel byly zvyklé na lidi, což jsem podcenila. Při focení jsem udělala krok vzad, aniž bych se podívala, kam šlapu. A najednou jsem nedopatřením šlápla. Pustila ocas a rafla mě do nártu. E, nebo mě rafla a pak pustila ocas, nevím. Rozhodně jsem měla štěstí, že jsem měla tenké tenisky na místo sandálků.